Takže ahoj, já vás vítám u dalšího dílu rozhovoru od kluků z dílny. Jsem rád, že na dalším díle jsem se domluvil s Frantou Andrisem. Franto, ahoj. Ahoj. A s Ivou Dalíkovou. Ahoj, ahoj. Franto, jak jsi se dostal k závodění? A k závodění už mi vlastně jsem se dostal za mladá, kde jsem bydlel v Loučce, kde se dělal Barum Rally, to mě nadchlo. A pak jsem tady vlastně se seznámil s Romanem Štefanem, kde jsem udělal mechanika a tím mě to pohltilo prostě a začalo to. A začalo to. Dobře, a Iva, jak se dostala k závodění? No, v Praze byla z politické akademie a tam nějak jsem potkala přítele a ten mě dovedl k těm závodům a vlastně teď mám možnost usednout tady vedle Franty. Jo. Jsem za to vděčná, sbírám pomalu zkušenosti. Super, takže vlastně i pro tu spolujezdeckou akademii by to mohla být taková zpětná vazba, že vlastně tam teda byl někdo, nějaký účastník, který teda začal závodit, tak to je paráda. Franto, jak probíhaly ty začátky? No, bylo to krutý. To člověk se učí se v podstatě do dneška a díky tomu Romanovi, který mě tenkrát počil auto, tak jsem něco odjel, jo, takže pak byla dlouho pauza, pak jsme začali nějak s Davidem Suchařípou, nebo to už vlastně víš předtím. Jo, jo, jo. A začal jsem pak jezdit kopce kvůli penězům, jo, to mě nenaplňovalo a chtěl jsem do rally. No a tenkrát jsem si počil auto od vlastně s Parou, první závod, pak od Petra Koláře jsem s Karlem Zimou odjel nějaký závod, no a pak díky Luboši Minaříkovi jsem prostě se do toho dostal. Jo, jo, paráda, paráda. Ivo, co ty a začátky? No, tak vlastně první můj závod byla Radom s Honzou Žaludem, ale tam jsme toho moc neodjeli kvůli technice. A teď mám dojetý dva závody, tady s Frantou, vlastně první Valašku, ale teď jsme jeli kopnou. Takže se specializuje letos nebo soustředíte na sprint rally, jo, jestli to chápu správně? Já ještě nemám velkou licenci na velký závody, protože podmínkou je dojetých 5 závodů. Ano, ano. Bavíme se o loňský Radouni? Ano. To jsme startovali za sebou. Jo. U tebe asi ta otázka i v čem bude zbytečná, že jo, největší úspěch, to asi určitě máš ještě před sebou, ale Franta nějakého nejcennějšího úspěchu, největší úspěchu, kterýho si váží? Tak pro mě určitě je to, že jsme loni byli vicemistři ve třídě a Barum Rally v 50. výročí. To bylo vůbec moje první barumka a vůbec bylo to prostě pro mě velký. No. Nicméně za náma vlastně stojí Clio. A ona je to jakoby bejvalá třída N3, že jo? Abych se přiznal dneska, jak je to ponovu, už se v tom nevyznám, ale N-kový 2 litry, to bylo jakoby něco, že jo? Tenkrát, že jo? To byla velká třída, bylo tam jakoby spoustu talentů a do dneška si to jakoby drží, že jo? Takovou jakoby obsazenost, takže bejt tam jakoby vícemistr je obrovský úspěch, že jo? To dodatečně gratuluju ještě. Jo, děkuju, já si myslím, že jo, protože vlastně proti nám jdou ty kapy a to s tím se nedá závodit. No. Jako dá, ale tak už jsem starší člověk, takže já se bavím jako s tím dneska tam dali ty 1.6, že jo, ty Ačka, že jo, ale no. Dřív, když to bylo jakoby dvoulitrový Jenka, že jo, tak tam vyrostlo i spoustu talentů. Franto, nějaký jezdecký vzor? Tak jezdecký vzor, těch je mraky, no, ale říkám, v podstatě rady a tohle, tak Luboš Minařík, no. Luboš Minařík. Což oni byli jakoby poměrně úspěšný předokolkový, že jo, závodních v Čechách, takže to super, super. A tady je občas nějaký jezdecký nebo spolujezdecký vzor? Jo, to je taky spousta. Hodně mi dala ta spolujezdecká akademie. Tam vlastně se potkáváme s těma předníma spolujezdcema. Honza Hloušek, Roman Švec, takže tyhle ty fakt jako poskytnou obrovský rady. Jo. A je to super zkušenost na té akademii. Dobře, super. I v čem můžeš se divákům nějak představit? Kdo je Iva Dalíková? Tak Iva Dalíková je obyčejná holka z vesnice, která odmala vlastně se dívala na závody, i přes naši vesnici se jelo pár závodů, ale ty amatérský. Jo. A pak vlastně taťka s bráchou mě dostali k závodům, takže a v té době pak jsem čekala, jestli udělám řidičák a mohla jsem jezdit na každý závody. A super. Teď už sedím v tom jako. Paráda, paráda. A kde je František Andris? Tak jako taky v podstatě kluz vesnice, který vyrůstal v Loučce, se každý zná, kdo se to kolem toho motá, tak Barum Rally, rekordní zkoušky prostě a tam vlastně mě to nadchlo. A tenkrát táta vlastně spolupracoval v práci nebo s Háje Kočenda a tady tyhle lidi, JZD Ploština, Častulík, takže prostě motal jsem se kolem auto odmala. Táta vlastně dělá šéfa autoklubu v Novém Jičíně, kde se pořádali motokáry, silniční motorky a takovéhle věci, takže pořád jsem se motal kolem motoru.
Super. Je to absolutně bez urážky, ale díky svýmu věku to rally pamatuješ tenkrát a pamatuješ ho dneska. Kam se podle tebe to rally posunulo a jak se prostě změnilo to rally za ty roky? Jako posunul se hrozně moc, ta technika je úplně někde jinde. Prostě ten easy styl je úplně někde jinde. Akorát se trošku vytrácí takový to větší kamarádství, jak bylo dřív na tě závrhe. No. Bohužel. No zrovna teď, že tady jsme mohli vidět, že ještě před natáčením vyjíždělo jiný Clio. Ty vlastně seš typ člověka, který i jako ostatním lidem, nebo minimálně Honzovi Žaludovi připravujete jakoby Clio. To kamarádství asi z tvý strany jako se nevytratilo. Myslím si, že to, jako seš jeden z mála, který to asi drží do dneška, ne? Snažím se jako s Honzou kamarádíme hodně, pomáháme si prostě a funguje to i s mineříkama. Prostě tam je úžasná partie těch lidí, jak mechanici, tak vůbec mineříci celkově jsou výborní lidi a hrozně rád tam jezdím. Super, super, paráda. Máte nějaký vzkaz začínajícím závodníkům? Ať se nebojí a jdou do toho. Ať se nebojí a jdou do toho. A Ivča? Taky. A doporučila by si tu spolezeckou krmi? Určitě. Dobře. Máte nějaký rituál před závodama? V podstatě žádný. Nemáte. Dobře. Franto, spolezci. Mám tady pro tebe speciální otázku. Když se člověk podívá na Everest, na Resul, že jo, na profil, bylo tam spoustu zajímavých spolujezeckých jmen vedle tebe usedlo. Nicméně začnu otázkou žena chlap. Pociťuješ tam nějaký rozdíl, protože převážnou část té kariéry si spíš vyhledával ty ženský, abyste bojili. Tak ono to jako ty ženský to přišlo možná samo jako a v podstatě co se mnou jeli ti lidi, tak to byli perfektní lidi. V podstatě Honza Maskatán, ten mě hodně naučil, Míša Urbášková, ta byla vlastně základ, který mě naučila úplně ty základní věci a s ní se jelo fakt úžasně. Je to skvělá spolujezdkyně, prostě škoda, že už nejezdí. Potom vlastně s Lenkou, to jsme se potkali na Brumce a nějak slovo dalo slovo, tak jsme jeli v Pačově, jak to otvírací vůz, tak jela se mnou. No a nějak k tomu došlo, prostě začali jsme spolu jezdit. No. Jo. Dobře. Ivčo, šlo by porovnat, protože vlastně jste závodili se srovnatelnou technikou, s Honzou Žaludem vlastně jenom chviličku, že jo? A šlo by to nějak porovnat, třeba ty jezdce mezi sebou, Honzu Žaluda a Frantu Andrise? Já si myslím, že mají dost společného i ten rozpis, že jako nebyl nějak tak problém, že by třeba Franta měl něco jiného, Honza měl něco jiného, že tak nějak jako mají ten styl tak nějak podobný. Jo. Takže zhruba na stejno. Výzkušenosti nemám, takže nevyužiju nějak podobně. Dobře, vy jste nově utvořená posádka, jste mi teda říkali, nicméně na Krumlově vedle Franty usedne francouzská spolujezdkyně. Můžeš nám to vysvětlit, jak to v tom autě vlastně bude probíhat teda? No bude to probíhat všechno v češtině, protože mluví česky, takže si myslím, že nebude problém. A ještě se vrátím těm spolujezdkyním, které si můžu, tak v podstatě se mnou jela Věra Pečenková, která je hodně známá, jako tam mi taky hodně pomohla. Hanka Bodirová, na kterou nemůžu zapomenout, s ní se taky jelo úžasně, prostě těch lidí kolem je hrozně moc. Určitě. Kdo mi poradit s rozpisem, taky Vítě Bodira, prostě. Těch lidí je mraky. Jo. A když vlastně jsi měl možnost za tu kariéru vyzkoušet víc takovýchhle kvalitních spolujezdců, ty spolujezdci přinesli ti jakoby něco vždycky jakoby novýho, nebo ty jsi najel na nějaký svůj systém nějakého rozpisu, závodění, nebo třeba byli spolujezdci, od kterých ses i něco jakoby učil? Jako mám svůj systém, ale rád se nechám poradit a vždycky se s tím spolujezdcem domluvíme na něčem a ty změny se můžou udělat prostě, aby to vyvolalo bonvom. Jako. Jo. No, tam jde o to prostě, aby to fakt fungovalo a byl klid, pohoda v tom autě a... Nezažil jsi vysloveně nějaký zásek, prostě tohle číst nebudu, takhle to prostě nebude, ne. To se mi nestalo. Přišlo. Dobře, teď bude Franto otázka úplně na tebe, představíš nám auto? Auto, je to v podstatě Enkový auto, je to od Luboše Mineříka, který ho postavil, jo, vlastně začínal jsem s tím autem, napřed jsem se počoval, pak přišla nabídka od Luboše, abych si ho mohl odkoupit, což jsem využil, v podstatě od začátku servisovali. A já jsem si spokojený, je to mazlík. Spoustu asi diváků bude znát tady ten model toho Clia v Čechách, že jezdil spoustu R3, že jo, ta Ačková specifikace. Můžeš divákům přiblížit, jaký tam je zásadní rozdíl třeba mezi tou R3 a tady tím Cliem, který stojí za náma? V podstatě R3 si myslím, že má zadní jinou nápravu, je tam silnější motor, je tam silnější převodovka, je tam nějaký jiný detaily, ale prostě to auto je jiný. No, vypadá zvenku stejně, ale je to jiný auto prostě. No. Tohle je sériové auto, je tam sériová převodovka, je tam akorát špéra.
Šlo by, nemusíme se pouštět úplně do detailu, ale šlo by třeba ty auta finančně srovnat? Máš nějakou je to velký rozdíl. No. V řádu milionů, řekneme. Ta R3 stojí určitě jednou až dvakrát tolik než tady tohle. No. Takže zase člověk, který třeba by neměl, protože je spoustu lidí i třeba mezi divákama, kteří řeší výkon, ale ono to tak není, že jo. U toho rally je potřeba využít nějaký brzdy, nějaký podvozek, nějakou stopu, že jo. A každý správný závodník asi řekne, že motor je to poslední, do čeho třeba jakoby investuje, že jo, že potřeba teda brzdy, podvozek. Určitě by si třeba těm lidem doporučil mít tohle Clio a ty rozdílné peníze, než by koupili R3, třeba je pro závodit s tímhle autem, než prostě si koupit silný auto. Já si myslím, že jo. Jo, jako na začátek je to úžasné auto a prostě poskytne opravdu, má to dobrý design vlastnosti, brzdí to a funguje. Je s tím zábava s tím autem, jo, opravdu. Dobře, teď třeba jaký to má teda výkon? Výkon to má nějaký 200 koní asi. 200 koní. Jedete 17-palcový kola? 17-palcový kola. Velký brzdy? To tam jsou brzdy originál. Ty jsou originály, to Clio Sport, tak jsou tam velké brzdy, 4 pístky na předku. Jo. Takže prostě. A podvozek? Podvozek je tam od Portlumu, 30. Jo. Takže jako skvělý. Auto úplně ideální, super. Jo, perfektní, no. Podvozek fakt skvělý. Super. Ivčo, jak to máte se sháněním peněz? Jo? Rally je náročný na finance. Jak to máš se sháněním peněz? Máš nějakýho sponzora nebo všechno sama? To je spíš na frontu. Tak sponzoři nějací jsou. Tady prostě tady vidíme, že tady je vedle firma Omega. Tady pan Macášek mi vchází velice stříc prostě a pár takových menších sponzorů. Bez toho to nejde. Bez toho to absolutně nejde. No. A předpokládám, jakých třeba 80% asi závodu si platí ze svýho. No, tak nějak. Dobře. Našli bychom tam nějakou zajímavou historku? Ivčo, máš nějakou zajímavou historku? Podílíš se s námi o něco? To jo. asi zatím ještě ne. Ještě nic nepřišlo zajímavého. Sbíráš ty zkušenosti a sbíráš ty historky teprve. A Franta? No, já mám z Loňska s Zankou Bodirovou, protože Lenka nemohla, tak jela jsem na Valašku a nám na jedné zkoušce vypadly kvalty. Aha. A už jsme to chtěli vzdát, ale Hanka do mě hučela prostě, tak já jsem tam zacvakl nějakou rychlost, prostě neviděli jsme jakou, povedla se trojka, tak jsme dojeli opravdu do časovky přesně na vteřinu. No. Celou dobu Ford mě hnala, to nešlo, protože už auto šlo do mezovače. Zase konci měříci nám to zavařili prostě, to táhlo a dokončili jsme a dojeli jsme třetí, jo, takže. Ty brďo, to je paráda, to je. Takže jako. Taky zpětně gratuluju, je to super. Dobře, já vám přeju v letošní sezóně, ať spolu pozbíráte co nejvíc úspěchů, ať se vám daří, ať dojíždíte a třeba se někde potkáme a natočíme další díl. Určitě, budeme se těšit. Já taky, tak jo, mějte se. Ahoj. S kterýma se sleduju, teď třeba na té Šumavě mi to udělalo radost, že na těch třech RZTách, prostě, kde jsme byli, tak mi to dává nějaký smysl. Se můžu zeptat, a řešíš ztrátu na kilometr, jako vteřinu? Já se na to samozřejmě podívám. Jo.